Hezký večer všem, kteří se zajímají o SEO a mají chuť se dívat sobotu večer. Tak já jsem tenhle týden zjistil, že docela známá značka DM, která je zde člověkem a zde nakupuji, spustila nový e-shop. Tak jsem si říkal, že se na ten e-shop podívám a když už se na něj dívám, takže to možná natočím a je to takový můj první pokus o komentované video, No a když o něj bude zájem, tak to možná budu pokračovat. No, takže podíváme se na ten web. Ten web vypadá tak, jako úplně normálně. Já teďka použiju takový to, co jsem se naučil od Honzy Řezáče, že web by měl odpovídat na tři základní věci. Kdo jsem? No takže je to DM, -ko, to docela vidíme, je to logo a to ta značka je docela známá. Co mi nabízí? To tady je docela hezky vidět. Ale, a ta třetí, to je docela zajímavý, proč by mě to mělo zajímat. No, já popravdě nevím, protože mám tady jako nějaký produkty, které jsou asi i uh, ke koupení někde jinde. No a uh, hodilo by se mě tady vědět, proč bych měl nakupovat zrovna u nich. Na nic. Opustíme UX a podíváme se trochu na SO. Takže jak víte, tak s Javascriptem mají dost často vyhledávače problém. Ano, víme, že Google s tím trošku pracuje, ale u seznamu je to docela špatný. Takže co se stane na takovém úžasném čerstvě spuštěném webu, když vypneme Javascript? Jak pak ten web vypadá? No tak máme tady logo, máme tady menu, no a... a možná, když budeme hodně dlouho skvělovat, ano, patička, je tu patička, to je báječná věc. Takže vyhledávače vidí menu a patičku. No to je ovšem úžasné. Tak zkusíme kliknout i někam jinam, třeba to jinde bude lepší než na úvodní stránce. Takže vidíme, že sprcha je jako požitek. A chci vidět výrobky, tak jo, já na to jdu kliknout. No, sprchové gely. Vždy výhodně podmínky doručení zákaznický servis. Active beauty body. No, já bych rád zde dle sloganu byl člověkem a nakoupil, ale to se mi asi nepodaří, že? No tak nic, tak já zapnu zase ten JavaScript a podíváme se na nějaké jiné věci. Takže řekněme, že si chci koupit nějaký šampon na vlasy. Tak, pak ho asi najdu bude vlasová kosmetika, všechny produkty barvy, péče o vlasy, bude asi péče o vlasy. No a chtěl bych si koupit šampon, tak tady mám krásný šampon. Šampony, online nákupy za trvalé nízké ceny. No to nezní moc česky, že ten titulek. Hm, mně se, tak, se teda moc nelíbí. No nevadí, já nejúvodní text tady není, tak to jim taky odpustíme. No a podíváme se, uh, jestli mají vyplněný metod description, Nemají vůbec žádný taky nic. Hmm, to se asi spouštilo hodně ve spěchu. No, co se dá dělat? Tak se podíváme, jestli je tady nějaká filtrace. Jasně, je tady. Takže já bych si chtěl uh, koupit třeba ten šampon Alpecin. Tak to si tady hezky kliknu, nějaký JavaScript mi tam něco projede a. Uh, vypadá to dobře a řekněme, že bych se chtěl tuhle tu URL podívat, jestli je zaindexovaná, jestli vyhledávač zná. No a jak se koukám na tu URL, já nevím, jestli vidíte, jako taky vypadá dost strašidelně. Já bych si typnul, že takovou URL vyhledávač zaindexovanou mít nebude. No ale můžeme se společně podívat. Takže napíšeme info 2 tak co třeba? Na seznamu to bude lepší, že jo? Takový pokročilý vyhledávač. že koukneme. Na seznamu. Taková. Aha, taky nic, jo. No tak se kouknu. Jestli třeba seznam, ten to aspoň trošku zná. No, ale je to jako dobrý, zná tři stránky, což si myslím, že je docela hezký na takovou značku. To má zná konce stránku Impersum, což je ovšem úžasná stránka, kterou bych chtěl každý znát. No a jinak teda úvodní stránku, no, DM Online Shop DMCZ. Hm. Dobře, no tak se vrátíme teda zpátky na ten web. No a tak, jestli nezapomněli na robot.txt, tak se koukneme, jak takový robot.txt vypadá. Koukám, že tady se připravuje velká expanze. Máme tady německou, maďarskou, českou sitemapu. A zdá se, že to je prostě money robot z No a přijde mi, že tam není úplně moc URL. Počkáme teda, až se to načte. Ale to není asi úplně dobře udělaná sitemapa. Není to ani sitemap index. No tak pak si tě nemají mít vyhládáče problémy. No já teda už nevím. Nový web, ten by přece měl být bez chyb. Tady to úplně nevypadá, že by to bylo bez chyb. Tak já zkusím ještě něco jiného. Já mám svoji oblíbenou značku Old Spice. Tak se na ní koukneme. Tak já jsem si tady našel hmm, třeba ano, takovýhle antiperspirant. To je přesně to, co já potřebuju kliknu na ochranu proti pocení, to je úplně báječné. No a, a jak bych si mohl vybrat, že co bych, co bych potřeboval, mohl bych na no nebudeme se, nebudeme se už na ně dívat, ale jenom se tak jako zaklikneme, že bych chtěl třeba mužské. Aha, a ono se nám to nepropisuje, furt je to ochrana proti pocení. A i když tam dám, i když tam dám třeba Adidas. Ta stránka Ford nepíše, že to je Adidas. No to je ale přeci špatně, že? No to se jim teda moc nepodařilo. No já nevím, já už se bojím kamkoliv kliknout, vážení přátelé. Já si myslím, že tohle asi radši necháme a doporučíme značce DM, aby si příště před spuštěním najela nějakého šikovného svou konzultanta, který jim aspoň trošku pomůže s tím webem hmm. jako takovým, protože tohle vypadá jako dost katastrofa. Hmm. Obnoje produkty Gevin špíle od Beratung and they can see the Zuhyden. To je ovšem úžasný metadesc neboli popisek na ve výsledcích vyhledávání. Hmm. O společnosti Press Center mi Prezum Active Beauty magazín. No, tady se to vyloženě vydařilo. No, co pak je na této stránce nové? Sprcha jako pržitek krás. No, jak jsem říkal, nebudeme se v tom patlat. Tohle, myslím si, že se úplně nepodařilo. Pokud znáte někoho z DMK, tak jim řekněte, že se jim to nepodařilo. Nebo jim to pošlete protože takhle se nový weby v roce 2018 nespouští. To nemůže být nějaký urychlený spuštění, jenom kvůli tomu, že se to nestíhá, ale je prostě špatný manažerský rozhodnutí a ten web je odfláknutý a není udělaný dobře a rozhodně neodpovídá standardům SEO v roce 2018.